Takže ahoj, já jsem Patrik, tohle je mé dvojče Míša a my jsme se rozhodli, že pro vás budeme točit vtipná videa, rádoby vtipná videa. Na YouTube. Rádi bychom točili hodně challenge, protože sledujeme i další youtubery a strašně nás to baví pozorovat a sledovat, prostě strašně nás to baví sledovat, no. A rádi bychom to taky vyzkoušeli, protože si myslím, že by nás to mohlo oba bavit a protože jsme oba fakt úplně strašně mega šílený, takže doufáme, že by to mohlo bavit i vás. A už máme pár nápadů, ale byli bychom rádi, kdybyste nás podpořili a vlastně napsali nám nějaký svoje návrhy dolů pod video a my bychom se to pokusili potom nějak splnit, pokud to nebude úplně nějaká píčovina. Třeba sraní do huby, to přijde až tak u 200 videa. Jo, to přijde, nebojte se. Ale zatím, abyste si o nás nemysleli, že jsme nějaký úplný jako strašně divný, tak začneme zvolna. No. Takže tohle bylo vlastně jenom takový uvítací video, že jo? No, my ještě trochu improvizujeme a bojujeme se stydlivostí, protože je to jenom přeci začátek. Ale každý nějak začínal, s naším studiem. No. Předcházela tomuhle videu strašně dlouhá příprava. Asi tak snad se vám to bude líbit. Museli jsme schánět židle, které jsou stejně velký, aby jsme nebyli vejš nebo níž a tak. A dohodnout se, kdo bude si na ty vyšší a kdo bude na ty nižší. A já stále nesouhlasím se svým místem. Já chci být v rohu prostě, máš smůlu. Ne, já chci být v rohu. Dobře, tak jo. Takže, to je tak. A to je asi všechno. To je asi všechno, takže teda Míša a Páťa. A kdybyste chtěli, tak náš název pro náš kanál je tak nějak stále v řešení, takže kdybyste měli nějaký... Kdybyste nám chtěli pomoct, dobrý tak nápad, vaše nápady uvítáme. A něco normálního, že jo? No. A něco originálního. No. Až něco napadlo, ale zjistili jsme, že už se tak nějak někteří youtubeři jmenují a neradi bychom někoho kopírovali, takže kdyby vás něco napadlo, tak budeme něco strašně málo rádi. vulgárního. I my se budeme snažit být co nejméně vulgární. I když je to těžký, protože vlastně, kdybyste slyšeli, jak se bavíme, když kolem nejsou jako lidi, tak No, byste nejsou se možná, lidi. No, možná tam i jsou. Tak Hodně lidí nám říká, že jsme na něčem sjetí, že na něčem jedeme. Takže budeme se snažit být slušný. Hlavně já, protože u holek to fakt není hezký, ale občas si prostě člověk nemůže pomoct, že jo. To ne, no. Jo, kdyby vás to zajímalo, tak oba dva chodíme na Gimpl. Takže Jsme studenti, příští rok maturujeme. Jsme typičtí gimpláci, asi ano. No, No a těšíme se na vás. těšíme, takže uvítáme všechny super návrhy dolů pod video, pište. Doufáme, že naše video bude mít víc jak 11 zhlídnutí teda. A můj kanál má něco kolem 500 odběratelů, takže si myslím, že by to snad mohlo mít, že by to mohlo být dobrý pro náš začátek. Takže tak jo, tak to je pro dnešek asi všechno. Takže my se s váma loučíme. A připravili jsme si speciální rozlučková slova, která si říkáme pokaždý, když se někde potkáme, třeba každou přestávku na chodbě ve škole. Takže 3, 4, v příštím životě. Čus.